Jindřich Trpišovský nakonec slaví vítězství v tomto utkání. Přemýšlím, jak to vlastně uvést, jestli říct, že Slavia v pohodě dokráčela k tříbodovému zisku, anebo třeba trochu odvážněji konstatovat, že váš tým mohl rozhodnout už o něco dřív o tom vítězství. Tak jednoznačně, tak my jsme dneska na tom, bych řekl, byli nejhůř běžecky za poslední dobu a bylo to vidět. Takže ten výkon nebyl v prvním poločase úplně, nebo celý zápas nebyl na té úrovni jako minulých zápasů. Na druhou stranu jsme měli do šancí na to, aby jsme vedli více než 1-0 z penalty. Bohužel vlastně dva goly neuznaný, břevno. Prepsik tam neproměnil vlastně gólovku, ale je samozřejmě jednoznačně dneska Dukla byla, měla vele věci, dobrý pohyb a bylo to těžký pro nás, takže si to uvážíme. Zmínil jste to, že na tom Slavia nebyla dobře běžecky. Čím si to vysvětlete? Protože vím, že vy moc nemáte rád taková ta kliše, něco ve smyslu, no po pohárové Evropě je to vždy hodně těžké na domácí půdě a tak dále. Tak Dukla je na tom dobře a my jsme dneska prostě rychlostně a takovou dynamikou nebyli včas tam, kde jsme měli být. A bylo to až na konci, když už ten zápas byl unavený, kdy třeba Lukáš Provod byl schopný udělat takovouhle akci, ale říkám, dneska jsme byli hodně nepřesní, kazili jsme jednoduché věci, které nekazíme a i proto si to vážíme, jsme to dneska zvládli. Pojďme vypíchnout nějakou individualitu. Co, Tomáš Chorý, dvě trefy? Ne, tak já bych vypíchl obránce, si myslím, který hráli velice dobře a právě při těch ztrátách, které jsme měli, tak Holý, Bořa, Zímič nás tam drželi vzadu a hráli velice dobře. Kdybych chtěl jako vypíchnout, tak možná Pechína mladýho, který do toho dobře vstoupil. Ale já myslím, že každý ten hráč dneska odved svoje, ale úplně špičkových výkonů tam dneska moc nebylo. Vím, že spěcháte na děkovačku, opravdu velmi stručně, proč jste ukázal právě na mladého Pecha? Tak vypadá dobře, vytáhli jsme ho z Bčka, je to hráč, se kterým do budoucna počítáme, chceme si ho taky trošku otestovat a teď byl na to prostor. Čeká nás ve čtvrtek další zápas a on je dobrý na míči, já myslím si, nebo vidíme v něm velkou budoucnost, takže dneska slibovali jsme si to dlouho, že mu tu šanci dáme. Dneska jsme se rozhodli při tom stavu, který byl, mu tu šanci dát. Děkuju. Jo, díky, naschledanou.